Vážení občané, jmenuji se Alena Hlaváčová a jsem referentkou odboru investic a rozvoje. Je nám velmi líto, že z důvodu nařízení vlády pro zamezení šíření nemoci COVID-19 nemůžeme uskutečnit veřejné projednání aktualizace programu rozvoje města za účasti veřejnosti. Proto vám nabízíme alespoň touto formou televizního přenosu možnost seznámit se s dosavadními výstupy projektu. Vítám zde starostu města Frenštát pod Radoštěm, pana Miroslava Halatina a zástupce zpracovatele paní Petru Koprajdovou. Za malou chvíli předám slovo panu starostovi a poté paní Koprajdová formou prezentace představí výstupy projektu. Na konci prezentace budou vypořádány připomínky nebo náměty občanů, které byly zasílány. A zároveň připomínám, že stále je ještě možné zasílat nějaký podnět, připomínku, námět do 22.10. na kontakty uvedené na webových stránkách města, po případě vhodit do schránky na recepci úřadu. A nyní prosím pana starostu. Vážení občané města Frenštátu pod Radhoštěm, rozpracovali jsme pro vás aktualizaci programu rozvoje města do roku 2030. Všechny návrhy občanů jsou vyhodnocovány pracovními skupinami k zařazení do zásobníku projektu. Z něj pak vždy budou nominovány projekty do ročního akčního plánu k realizaci. Komunikace s vámi bude pokračovat v příjmech nových podnětů a nastavení akčního plánu na každý rok. Mrzí mě velmi dnešní obrovský problém s extrémním ohrožováním zdraví a že díky tomu jsme se nesešli fyzicky. Doufám, že tato krize nebude trvat dlouhodobě a my se ke každému dalšímu jednání už sejdeme vždy osobně. Přeji vám uchránění zdraví a děkuji za vaše aktivity a věřím, že ty aktivity budou i nadále. Dovolím si předat slovo Dobrý den, já vás vítám za zpracovatele, to znamená za společnost Proces Centrum pro rozvoj obcí a regionů. Mé jméno je Petra Koprajdová a podílím se na zpracování dokumentu. Chtěla bych říct, že naše společnost zpracovává dokument v úzké součinnosti se zástupci městského úřadu, ale taky s pracovními skupinami, které tvoří jak odborníci na daná témata, tak zastupitelé odborů městského úřadu, rady nebo zastupitelstva. Zároveň je při tvorbě analytické části a teďkom i zásobníku projektu a akčního plánu jste zapojeni i vy, obyvatelé města. Tudíž lze říci, že dokument tvoří spousta odborníků, spousta lidí, jak z řad veřejnosti, tak z řad městského úřadu. Na začátek bych asi uvedla, co to je program rozvoje města. Jedná se o strategický dokument, který udává nějaký směr rozvoje města, nebo vizi města, které má být dosaženo v průběhu 10 let. Je tím zajištěn kontinuální rozvoj města i s přesahem volebního období, což je důležité, aby ten rozvoj byl postupný, kontinuální teda. Jsou zde určeny priority, silné a slabé stránky území a taky hrozby a příležitosti, které ten rozvoj nabízí. Program rozvoje města se skládá ze tří částí, je realizován tedy ve třech fázích. Je to analytická část, návrhová část a implementační část. Analytická část, takzvaný profil města, popisuje vlastně aktuální stav území, případně jeho prognózu do budoucna. Z dat a z analytické části se vychází pro nastavení potom priorit v návrhové části. Analytická část obsahuje také výstupy sociologického šetření, kterého jste se vy jakožto občané mohli účastnit prostřednictvím dotazníků. K výstupům z sociologického šetření se potom dostanu i dále v prezentaci.
A závěr analytické části potom tvoří SWOT analýzy za jednotlivé sledované okruhy, které slouží jako podklad pro tvorbu návrhové části, která nám právě už udává směr toho rozvoje, jaké jsou priority města, a jak ty priority budou naplňovány. V implementační části, to si myslím, že pro vás jako pro veřejnost může být asi nejzajímavější část, protože se v rámci implementační části řeší už konkrétní projekty a aktivity, které v rámci programu rozvoje města budou realizovány. Do této fáze jste tedy zapojeni prostřednictvím nějakých připomínek i vy jakožto veřejnost. Vaše náměty na projekty a aktivity, jak říkal pan starosta, budou vyhodnocovány a případně implementovány do těchto dokumentů. Tak, v prezentaci jsem uvedla i nějakou ukázku výstupu analytické části, abyste věděli, co tam můžete najít. Analytická část, stejně tak jako návrhová část, je dostupná taky na webových stránkách města, takže klidně si to můžete detailněji pročíst. Tak, myslím si, že třeba pro vás může být zajímavá ukázka vývoje počtu obyvatel ve městě Frenštát. Je zde na tom horním grafu vidět, že počet obyvatel ve městě klesá, ale ten pokles za posledních 10 let se zmírnil oproti předchozím 10 letům, což je vlastně pozitivní. Na vývoji počtu obyvatel se odráží jak přirozený přírůstek, respektive v případě města Frenštát přirozený úbytek, to znamená zemřelí na počet živě narozených, a migrační saldo, to je zase počet vystěhovalých na počet přistěhovalých. Kromě poklesu počtu obyvatel dochází ve městě Frenštát také k stárnutí populace. Nicméně to není u Frenštátu nic ojedinělého, je to vlastně fenomén typický pro celou Českou republiku. Stárnutí populace znamená, že roste podíl obyvatel v seniorském věku, tedy ve věku 65 a více let, ale ten trend té stárnutí populace je ve Frenštátě zmírňován tím, že mírně roste i dětská složka populace, to znamená děti ve věku 0 až 14 let. Ten nárůst podílu dětí je ale o něco nižší, než je nárůst seniorů, proto vlastně dochází k celkovému stárnutí. S čím se váže také nárůst průměrného věku ve městě Frenštát pod Radoštěm? Průměrný věk obyvatel je 43,1 let, což je mírně nadprůměrné oproti vyšším územním celkům, například ORP nebo Moravskoslezský kraj, kdy ten průměrný věk je do 43 let. Zas ta hodnota jako není o tolik vyšší, je to jenom mírně nadprůměrné. Tak, tady ještě pro informaci jsem vám ukázala nějakou prognózu vývoje počtu obyvatel, ale i věkového složení do roku 2030. Je tady patrné, že trend toho stárnutí populace bude pokračovat, zejména vzroste podíl starších seniorů, to znamená seniorů ve věku 75 a více let, a dojde i k poklesu dětské složky, a to zejména u dětí zhruba do těch 9 let. Tak, teď se dostáváme, si myslím, k pro vás zajímavé části, analytické části. To jsou výstupy dotazníkového šetření, kterého jste se mohli účastnit. Dotazníkové šetření bylo realizováno od 30.4. do 22.5. Bylo to na jaře, kdy zrovna platila koronavirová opatření. Snažili jsme se to posunout tak, aby ta realizace mohla být, aby sběr dotazníku nebyl pouze elektronický, ale aby jsme mohli podchytit všechny skupiny obyvatel, i třeba co nemají přístup k počítači, případně s ním neumí. Takže až opatření trošičku se rozvolnila, tak kromě internetového dotazníku chodili i naši tazatelé mezi veřejností a vyplňovali papírové dotazníky face to face. Respondenty dotazníkového šetření byli obyvatelé města Frenštát starší 15 let. Výběrový soubor respondentů odpovídá pohlaví a věku obyvatel města, tak aby byla zachována ta reprezentativnost dotazníkového šetření.
Zároveň jsem vám tady uvedla výstupy týkající se struktury dle ekonomické aktivity a dle vzdělanostní struktury respondentů. Je vidět, že mezi respondenty byli jak pracující, tak nezaměstnaní, zároveň osoby v důchodu anebo studenti. Z hlediska vzdělanostní struktury byli zahrnuti respondenti jak se základním vzděláním nebo bez vzdělání, středoškolské vzdělání, vysokoškolské vzdělání respondenti a také respondenti s vyšší odbornou školou. Tak, tady máme celkovou spokojenost obyvatel s životem. Ta spokojenost obyvatel s životem ve městě je hodnocena kladně. Na škále 0 až 100, kdy 100 vyznamenalo maximální spokojenost, respondenti hodnotili tuto otázku hodnotou 72. To znamená, že jsou opravdu spokojeni tady s životem ve městě. Přesto je nutné říci, že na podobnou nebo stejnou otázku jsme se ptali taky v roce 2015 a ta spokojenost s tím životem byla vyšší. Bylo to tenkrát hodnota 81,9. Takže ačkoliv je to hodnoceno kladně, došlo k mírnému poklesu. Je taky otázkou, do jaké míry na to právě měli vliv události ohledně covidu, které se negativně podepsaly v tom, že jsme byli omezeni v různých sférách svého života. Když se potom podíváme na jednotlivé oblasti, tak nejvíce jsou respondenti spokojeni s oblastí týkající se dětí, vztahu s partnery a s nejbližší rodinou. Naopak nejméně spokojení, ale přesto ještě kladné hodnocení získali oblasti pocitu bezpečí, volného času a vztahu s okolím, se sousedy a podobně. Tak, respondentů jsme se také ptali na problémy, které ve městě vidí. Vyjádřili jsme to takzvaným cloudem, kde ty nejčastější zmiňované fráze jsou vlastně největším písmem znázorněny. Výsledek byl podobný, jak tomu bylo v roce 2015, kdy ta nespokojenost je zejména z dopravní situací ve městě, což pod to spadá právě neopravené silnice a cesty, nedostatečné možnosti parkování, nedobudované cyklostezky a podobně. To všechno vlastně lidé hodnotili jako nedostatečné ve městě. Zároveň někteří respondenti zmiňovali nedostatečné sportovní kulturní vyžití, zejména pro děti a mládež, nebo některým ve městě chybí diskonty, supermarkety, hypermarkety, jako například další Lidl, Kaufland, Tesco a podobně. Tak, z hlediska pozitivních změn, které respondenti hodnotili v posledních 5 letech, tak se jednalo nejčastěji o různé rekonstrukce, buď to kulturních zařízení, nebo i budovy radnice, nádraží a tak podobně. Kladně jsou hodnoceny také revitalizace sídlišť, nějaké komunikace nebo chodníky. Jsou to taky různé kulturní, sportovní a volnočasové aktivity, které jsou ve městě realizovány, Horečky Fest, potom je tam zmiňováno letní kino. Je taky nutné říci, že uprostřed zhruba se objevuje slovo nic a to znamená, že respondenti někteří na tuto otázku, co hodnotí jako pozitivně, odpovídali slovo nic, takže vlastně jakoby negativní hodnocení. Tím, že je to uprostřed, je to trošku větším písmem, tak je vidět, že někteří respondenti opravdu nevnímali žádné pozitivum. Tak, dále jsme se ptali také na slovní spojení, co se respondentům vybaví, když se řekne Frenštát, nebo město Frenštát pod Hradoštěm. Tak nejčastěji si město Frenštát pod Hradoštěm lidé spojují se skokanskými můstky, s přírodou, potom konkrétně zmiňovali třeba Beskydy, Pustevny, Radegast taky, případně si spojují město Frenštát také s významnými osobnostmi spjaté s městem, jako je Raška, Loprajs, svatý Martin se několikrát objevil.
Většina těch spojení, které se respondentům vybaví, jsou pozitivní. Ovšem v menší míře se objevovalo i negativní spojení, je to tam psáno opravdu drobným písmem, takže to bylo minimum respondentů, ale objevovaly se taky slovní spojení jako drogy, bezdomovci a tak podobně. Tak, respondentů jsme se ptali také, jaké vnímají sociální, nebo jak moc vnímají sociální problémy ve městě. Většina respondentů, 64% respondentů vnímá jako největší sociální problém bezdomovce, potom je to lhostejnost lidí a agresivní mládež. Stejné hodnocení nebo stejné sociální problémy vycházely i před 5 lety, kdy byl dotazníkový průzkum realizován v předešlých letech. Naopak, stejně jako to bylo v předchozím průzkumu, jako nejmenší sociální problémy nebo nejméně respondentů hodnotí jako sociální problém špatné zacházení se seniory a nebo s postiženými osobami. Dále nás v dotazníkovém šetření zajímal i pocit bezpečí respondentů v místě bydliště. Je nutno říci, že hodnota průměrného postoje je 70. To znamená, že se cítí obyvatelé města spokojeni, bezpečně. Pardon. V předchozím šetření, kdy jsme to porovnávali, byla ta hodnota něco málo vyšší, ale je to opravdu nějaké 3 body, to je takový zanedbatelný rozdíl, takže ten pocit bezpečí tady přetrvává. Bezpečněji se teda cítí muži, což může být dáno i nějakým genderovým předpokladem, ale z hlediska věku se nejbezpečněji teda cítí seniori, to znamená lidé starší 64 let. Naopak nejhůře ten pocit bezpečí vnímají mladí lidé ve věku 15 až 24 let, kdy ta hodnota průměrného postoje byla 62, to znamená, že pocit bezpečí hodnotí kladně, ale z daných věkových kategorií bylo to hodnocení nejnižší. Může to být dáno také životním stylem, kdy mladí lidé žijou nočním životem, seniori už jsou naopak většinou doma, když je večer, vyhýbají se nebezpečným místům, mladí lidé se potýkají s různými skupinkami mladých lidí, kteří můžou být agresivní a podobně, takže to všechno se odráží potom v tom pocitu bezpečí. Důvod pocitu nebezpečí jsem vám tady taky vypsala. Je to zejména přítomnost bezdomovců, narkomanů a problémové mládeže a alkoholiků. Jedná se teda o odpovědi respondentů, volné odpovědi, když jsme se jich ptali, teda, když hodnotili ten pocit bezpečí nemoc kladně, tak co je nejvíc trápí. Takže kromě bezdomovců, narkomanů a problémové mládeže je to taky nedostatečné noční osvětlení, velký automobilový provoz anebo chybějící přechody či chodníky. Z hlediska lokalit, které byly označovány jako nebezpečné, se jedná o park u školské čtvrti, park na ulici Dolní, parčík u vlakového nádraží, ulice Nádražní, Rožnovská, Dolní a Horní. Zmiňována byla taky městská čtvrť Školská, Martinská, Soutok, Lubiny a Lomné, nebo také vlakové nádraží v nočních hodinách anebo o víkendech. Někteří zmiňovali také hřiště a sportoviště. Lidé se taky vyjadřovali k rozvoji města, respektive kam by chtěli směřovat investice z rozpočet města. Oproti roku 2015 došlo ke změně, protože v roce 2015 nejvíce občanů, bylo to přes 60%, chtělo investovat do rozvoje možností pro volný čas, kdežto v současném šetření v roce 2020, co máme, tak naopak většina, téměř 80% respondentů chce investovat do dopravní infrastruktury. Jako nejméně potřebné oblasti, kam je potřeba směřovat investice, jsou hodnoceny výstavba průmyslové zóny a snižování nezaměstnanosti. Tomu tak bylo podobně i v předchozím šetření. Tak, spokojenost s oblastmi rozvoje města. Zde jsem vám uvedla, jak respondenti hodnotili dostatek obslužnosti a dostatek
vůbec oblastí rozvoje. Z tabulky je patrné, že nejméně jsou respondenti spokojeni s dostatkem parkovacích míst ve městě. Naopak z hlediska zdravotnických zařízení, dostatku dopravní obslužnosti a kulturní vyžití hodnotili respondenti kladně. Záporně je hodnocena ještě dostatek obchodů a kontejnerů na tříděný odpad. Je to hodnoceno jako nedostatečné, ale ten nedostatek není tak výrazný, jako u těch parkovacích míst. To bylo opravdu výrazné v těch odpovědích. Dále jsme se ptali respondentů, jak vnímají podmínky pro podnikání ve městě. Podmínky pro podnikání hodnotili negativně, ale ta hodnota byla 47, to znamená, že jsou spíše nedostatečné podmínky pro podnikání, ale přesto ten trend toho vnímání těch podmínek pro podnikání je pozitivní, protože v předchozím šetření v roce 2015 vnímali ty podmínky hůře. Bylo to na té škále 0 až 100, to bylo hodnota 31, to znamená, že opravdu hodnotili jako opravdu nedostatečné, kdežto teďkom to negativní hodnocení sice bylo mírnější, ale byl to posun pozitivním směrem. Tak, teď jsme se už přesunuli k návrhové části. U těch výstupů dotazníkového šetření uvedla jsem jenom, si myslím, ty nejzajímavější výstupy, které by vás mohly zajímat. Kompletní výstupy k dotazníkovému šetření jsou uvedené v návrhové části, kterou, jak jsem říkala, máte dostupnou na webových stránkách města, takže určitě všechno je možné si prostudovat. Tak, další část zpracovávaného programu rozvoje města je návrhová část. Jak jsem říkala, v rámci návrhové části už jsou definovány priority, kam má město směřovat. Vychází z analytické části, to znamená z vyhodnocených silných a slabých stránek, příležitostí a hrozeb. Tady jsem vám pro zajímavost uvedla ještě systém té návrhové části, jak to probíhá, kdy je potřeba vždycky stanovit dlouhodobou vizi. Vize bývá většinou taková krátká, úderná, takové nějaké heslo, kam chce se to město za dobu těch 10 let dostat. A strategicky, globální cíl potom už tu vizi dále rozepisuje a konkretizuje. Na základě vize a poznatků z analytické části jsou stanoveny tematické okruhy, v rámci kterých jsou řešeny priority. Každá priorita, která je pro rozvoj města stanovená, má strategický cíl, kterého má tou prioritou být dosaženo. Dosažením těch specifických cílů je pak vlastně dosaženo i té vize. Proto, aby mohly být priority, respektive ty specifické cíle dosaženy, je nutno si definovat opatření, které tu prioritu naplní. Jednotlivé opatření potom už obsahují konkrétní aktivity a projekty, prostřednictvím kterých je ten program rozvoje města realizován. Ty jednotlivé aktivity a projekty, jejich realizací se dosáhne stanovených specifických cílů, tudíž potom může být dosaženo i té vize. Tak, tady jsem vám uvedla, abyste věděli, jaká je vize města Frenštát pod Radoštěm. Je to město s tradicí a budoucností, příjemné město pro život. A globální cíl je vytvořit z Frenštátu pod Radoštěm město zdravého a moderního životního stylu, vycházející ze svých sportovních a kulturních tradic a podporující udržitelný rozvoj města ve všech složkách kvality života. Jedná se tedy o vizi a globální cíl, která má být v průběhu 10 let dosažena. Tak, na základě problémových okruhů analytické části byly stanoveny tématické okruhy, na které dále navazují priority. Tématické okruhy jsou 4. Jedná se o okruh zaměřen na sociální a zdravotní služby, prevenci a bezpečnost,
Dále pak je to životní prostředí, technická infrastruktura a doprava. Třetí okruh je školství, kultura, volnočasové aktivity, sport a cestovní ruch. A poslední tematickou oblastí je řízení a správa města, podpora podnikání a bydlení. V rámci programu rozvoje města je důležité rozvíjet město ve všech jeho sférách. Nelze se zaměřovat pouze na jednu, protože pak by nebyl zajištěn vyvážený rozvoj toho území. Tak, jak jsem říkala, na ty jednotlivé tematické okruhy navazují priority. Priority týkající se sociálních a zdravotních služeb, nebo priorita týkající se zdravotních sociálních služeb je zajištění dostatečné a kvalitní nabídky sociálních služeb a péče o lidské zdraví. Pro oblast bezpečí a prevence je prioritou zvýšení bezpečnosti obyvatelstva a majetku. V oblasti technické infrastruktury je za prioritu definován rozvoj kapacitní a moderní technické infrastruktury. Pro dopravní infrastrukturu je to rozvoj dopravní infrastruktury odpovídající současným potřebám a rozvoj obslužnosti města. A pro životní prostředí je to zvýšení kvality životního prostředí. Priority skupiny C, kam spadá školství, je rozvoj materiálně technického zázemí škol a školských zařízení a udržení kvalitního a dostupného školství a vzdělávání s podporou rozvoje kvality a pedagogické profese. Pro oblast sportu, kultury a volnočasových aktivit je prioritou efektivní a tvůrčí spolupráce infrastruktury volnočasového, kulturního a sportovního vyžití pro veřejnost. A v rámci cestovního ruchu je prioritou rozvoj cestovního ruchu. Řízení a správa města si za prioritu uložila efektivní řízení města, dále pak rozvoj a podpora bydlení a pro podporu podnikání je prioritou vytváření příznivých podmínek pro rozvoj podnikání a služeb. Tak, na jednotlivé priority pak navazují opatření. Přiznám se, jednotlivé opatření tady asi číst nebudem, protože je jich mnoho a myslím, že bychom se akorát do toho zamotali. Tady jsem vám potom uvedla akorát ukázku nastavených opatření, jak to vypadá. Opět můžete si klidně jednotlivá opatření nalézt v návrhové části, která je opět dostupná na webových stránkách města. Máte to tam ke každé tematické oblasti, ke každé prioritě rozpracována jednotlivá opatření. Na ty jednotlivé opatření pak navazují projekty a aktivity. A to už se dostáváme do implementační části, protože projekty a aktivity jsou schraňovány v rámci zásobníku projektu a akčního plánu. Zásobník projektu je vlastně schraňuje všechny navrhované aktivity a projekty, které mají být v rámci programu rozvoje města realizovány, a to do roku 2030. Akční plán je jednoletý a zde jsou uváděny prioritní projekty pro každý rok. Je nutné říci, tak jak už to zmiňoval i pan starosta, jedná se o živý dokument, který bude pravidelně aktualizován a vyhodnocován. To znamená, že nejen ty projekty a aktivity, které tam jsou uvedeny teďkom, budou realizovány. Ty projekty a aktivity budou pravidelně doplňovány a prioritizovány podle daných potřeb v území. Projekty budete moci doplňovat, nebo podněty k projektům budete moci navrhovat i vy jakožto veřejnost. K aktualizaci akčního plánu a zásobníku projektů bude docházet každý rok, takže opravdu tyto dokumenty budou odpovídat těm aktuálním potřebám. Dále jsem vám uvedla ukázku, jak vypadá zásobník projektu, abyste měli představu. Je to ve formě excelovské tabulky, kdy každý jeden řádek představuje jeden projekt. Je zde vždycky uveden název projektu, opatření, ke kterému spadá, plus náležitosti k tomu, aby mohlo být vyhodnoceno, zdali se jedná o prioritní projekt, či zůstane projekt ještě v zásobníku.
No, dále jsem uvedla návrh projektů pro akční plán dle jednotlivých tematických oblastí. Chtěla bych říct, že tento návrh projektu pro ten akční plán bude ještě dopracován také na základě vašich připomínek, které jednak už nám nějaké přišly a které ještě očekáváme, že možná nějaké další dojdou. Takže jedná se opravdu stále pořád jenom o ten návrh. Finální podoba potom bude ještě schvalována dalšími orgány města. V rámci zásobníku nebo toho akčního plánu jsou jak investiční projekty, tak měkké projekty. To znamená, že se nejedná pouze o budování nové infrastruktury, ale jsou zde zahrnuty třeba i tvorba nebo aktualizace koncepčních materiálů dílčích, to znamená dalších strategií, které pomohou rozvíjet konkrétní oblasti už. Jsou zde uváděny také aktivity pro sestavení týmu odborníků a podobně. Takže je to vlastně zásobník projektů a akční plán by měl zahrnovat všechny aktivity, které jsou v rámci města realizovány, aby všichni měli přehled, co je a co nebylo pro tu danou prioritní oblast realizováno. Tady v oblasti sociálních zdravotních služeb, prevence a bezpečnost namátkou tady je návrh projektu jako výjezd z Martinské čtvrti, forenzní označení pro cyklisty, asistent prevence kriminality, potom je to podpora sociálních služeb, zpracování koncepce rodinné politiky například. Tady je tematická oblast životní prostředí, technická infrastruktura a doprava. Tady jsou projekty zaměřené na místní komunikace, na chodníky. Je to tady třeba například v oblasti životního prostředí, čerpání podzemních vod, provedení vrtu u zimního stadionu pro tvorbu ledu na zimní stadion, úprava ploch pro kontejnery a tak dále. Opět zásobník projektu je v kompletní verzi dostupný na webových stránkách města, takže se určitě můžete podívat, které projekty tam zahrnuty jsou. Můžete se podívat, jestli třeba to, co máte v plánu, co byste chtěli realizovat, jestli už je to tam zahrnuto, nebo naopak chcete nám poskytnout nějaký další podnět, který tam ještě není zahrnut. Tak, stejně tak je vytvořen návrh projektu pro akční plán za oblast školství, kultura, volnočasové aktivity, sport a cestovní ruch. Jsou zde zahrnuty jak základní školy, mateřské školy, školní jídelny, jejich rekonstrukce, doplnění technického vybavení a podobně. Jsou zde například akvapark, sauny, oprava sprch, WC boxy v akvaparku, rozvoj dětských hřišť a tak dále. A v poslední skupině řízení a správa města, podpora podnikání a bydlení, tak zde jsou uvedeny taky projekty týkající se údržby majetku města, týkající se komunikace s veřejností, například zpřístupnění portálu občana. Jsou zde například i kino, obloukové zábradlí, kino, výměna oken. Je důležité také říci, že jednotlivé aktivity mohou podporovat více prioritních oblastí. Takže třeba, ačkoliv třeba kino se může zdát, že to spíše spadá pod kulturu a volnočasové aktivity, zároveň je to majetek města, tak jsem to tady uvedla pod jednu skupinu, aby to nevypadalo, že jsou třeba dva ty projekty jenom. Tak to je z mojí strany asi teďkom všechno. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit, že se snad někdy možná uvidíme. Já děkuji panu starostovi i paní Koprajdové. A nyní bych teda vypořádala nějakým způsobem podněty občanů, které nám byly doručeny. Dorazilo nám 8 podnětů občanů, které jsou ve většině případů velmi obsáhlé a není možné na ně reagovat i hned. Z důvodu toho, že musíme omezovat teda kontakty mezi lidmi, tak jsme zde nezvali celou řídící skupinu ani vybrané členy pracovních skupin. Proto následující postup bude tento, že veškeré došlé náměty probereme v řídící skupině, poté budou všichni občané
kteří zaslali námět informování individuálně a poté anonymně vyvěsíme vypořádání všech dotazů na webové stránky města. Jenom stručně uvedu, čeho se došle náměty týkaly. Komunikace, ať už oprava nebo výstavba. Dále bylo požadováno opatření k zadržování vody v krajině. Dalším námětem bylo opatření vedoucí ke spolupráci neziskového sektoru. Dále pak nám došlo navýšení alokace na dětská hřiště, aktivita participace. Dále nám došel obsáhlý podnět občana k analytické části dokumentu. Dále občan požaduje vytvoření nového středu města, dále pak zastřešení kluziště, obnova hřiště na mateřské škole Nakopané a parkovací stojany pro kola. Tolik obecně k tomu, co nám zatím bylo doručeno. Ještě jednou tedy připomínám, že občané mohou zasílat další návrhy, připomínky, podněty do 22.10. a to teda formou e-mailovou, po případě vhodit dotaz do schránky na recepci městského úřadu. A jestli ještě teda předám slovo panu starostovi. Děkuji. Já vám všem přeji, ať to vnímáte, tu možnost ještě do toho 22. ať ji využijete. Děkuji za vaši aktivitu. Já moc děkuji jednak paní Koprajdové za to, která pro nás zpracovávala ty objemové věci, a paní Hlaváčové, která s tímhletím pracuje dlouhou dobu. A chci vám jenom popřát opět, ať je to zdraví, a potom ať se ty priority, které vy většinově budete prosazovat, tak ať projdou zastupitelstvem a jsou schválené vždycky na ten roční akční plán. Takže moc vám děkuji, že jste aktivní, a kolegyním děkuji za to, co nám všechno pro to už udělali. Mějte se pěkně.